Zatímco svět počítal rakety a místa dopadů, odehrál se jiný, mnohem těžší tah s potenciálně hlubšími následky. Spojené státy začaly vyvíjet tlak na Írán nikoli ze vzduchu, ale z moře. Přístupové cesty k hlavním přístavům byly pomalu zužovány, lodě byly kontrolovány, zadržovány a dokonce odkláněny. Důsledky se začaly projevovat na něčem mnohem zásadnějším, na dodávkách potravin. Írán se při uspokojování svých potravinových potřeb dlouhodobě spoléhá na dovoz. Když je narušen tok lodí, nespožďuje se jen průmyslové zboží, ale také pšenice, základní potřeby a další nezbytné zásoby. A právě zde se dynamika konfliktu změnila. Tlak na jednom místě vyvolal pohyb na jiném a otevřel novou kapitolu, do níž se zapojili další aktéři na širší scéně. Pozornost se nyní přesunula od zálivu na jih arabského poloostrova. Odtud začala skupina Ansar Allah, známá také jako Husíové, dávat najevo, že nejsou pouhými zákulisními podporovateli. Eskalovali konflikt a tentokrát otevřeně vyhlásili válku Spojeným státům a jejich spojencům, včetně Izraele. Netrvalo dlouho a tato reakce se promítla do konkrétních činů. Vlna balistických raket byla odpálena na vysoce citlivý cíl v Dimoně. Tato oblast je dlouhodobě známá jako jedno z nejstrategičtějších míst Izraele. Útok nebyl jen o fyzickém dopadu. Byl to vzkaz, že místo kdysi považované za bezpečné je nyní na dosah. Poté se vzorec útoků vyvinul. Přišla druhá vlna, která kombinovala drony a střely s plochou dráhou letu zaměřené na jižní Izrael. Během několika dní následoval další útok. Rytmus byl jasný. Nešlo o jednorázový akt, ale o součást trvalé kampaně. Ačkoliv některé střely byly úspěšně zneškodněny, jejich frekvence začala vyvíjet vážný tlak na izraelské systémy protivzdušné obrany a nutila je být v nejvyšší pohotovosti na několika místech současně. Nejznepokojivějším vývojem však nebyly přímé útoky. Husíové otevřeně pohrozili uzavřením průlivu Bab al-Mandab, životně důležité námořní trasy spojující Rudé moře s Indickým oceánem. Tímto bodem prochází přibližně 12% světového obchodu. Pokud bude tato hrozba realizována, dopad se rozšíří daleko za samotný konflikt. Neovlivnilo by to jen Izrael nebo Spojené státy, ale celý globální obchodní systém. Ceny energií by mohly prudce vzrůst, dodavatelské řetězce by byly narušeny a svět by opět čelil krizi v měřítku daleko větším než regionální válka. Toto číslo je významné, protože na rozdíl od Hormuzského průlivu, který je pod přímým dohledem Iránu, je Bab al-Mandab kontrolován nestátním aktérem. To komplikuje tradiční vojenské odstrašování. Globální mocnosti se zdráhají přímo zasáhnout proti Husíům, což vytváří strategické vakuum, které umožňuje eskalaci s globálními ekonomickými dopady bez jasného mechanismu deeskalace. Zatímco tlak z jihu sílil, situace na severu nebyla o nic méně napjatá. Hizballáh zaujal na jiholibanonském bojišti taktičtější a uměřenější přístup. Jeden z nejpozoruhodnějších momentů přinesly záběry útoku FPV dronu. Malý dron, přímo ovládaný operátorem, zasáhl obrněné vozidlo Namer, patřící izraelským obranným silám. To vyslalo jasný signál. Ani těžká bojová vozidla již nejsou zcela v bezpečí před levnou a smrtící technologií. Tento incident podtrhuje zásadní posun v asymetrickém válčení. Schopnost levného, komerčně dostupného dronu zneškodnit obrněné vozidlo v hodnotě milionů dolarů zpochybňuje tradiční vojenské doktríny zaměřené na drahé platformy. Pro armády to znamená nutnost přehodnotit investice do obrany proti nízkonákladovým hrozbám, které mohou neutralizovat technologickou převahu. Tlak tím neskončil. Hizballáh také tvrdil, že úspěšně zmařil pokus izraelských jednotek o průnik v oblasti Kantara pomocí kombinace řízených střel, dělostřelectva a raket. Zřídili obrannou zónu, kterou bylo obtížné prolomit. Vzorec se jevil jako organizovaný. Nešlo o náhodné útoky, ale o koordinované operace schopné zastavit a dokonce zvrátit postup nepřítele. Mezitím z regionu, který byl dosud šedou zónou, začal přicházet nový tlak. V Sýrii se dynamika rychle změnila, když se ozbrojené skupiny jako Jund al-Qarara začaly hlásit k sérii přeshraničních útoků. Jejich cíle byly významné: americká vojenská základna Al-Tanf, zařízení v Jordánsku a strategické body na Golanských výšinách. Ačkoliv některá z těchto tvrzení je stále obtížné ověřit, vzorec naznačuje snahu otevřít novou frontu a donutit protivníka k roztažení svých obranných linií. Současně prohlášení íránských představitelů posílila narrativ, že Sýrie je nyní mnohem aktivnější v podpoře osy odporu. To okamžitě vyvolalo tvrdou reakci Izraele, včetně otevřených hrozeb proti novému syrskému vedení.
Napětí vyvrcholilo, když Itamar Ben-Gvir učinil extrémní prohlášení vyzývající k zavraždění syrského prezidenta Ahmada al-Shary. Konflikt se Sýrií popsal jako rozhodující bitvu, která by mohla brzy nastat. Nešlo o pouhou rétoriku, ale o signál, že eskalace by mohla přeskočit na mnohem nebezpečnější úroveň. Na místě se situace stávala stále více nekontrolovatelnou. V oblastech jako Zakija a Dara se začaly objevovat nové skupiny, které dokonce otevřeně vyhlásily válku Izraeli. V různých městech také vypukla vlna demonstrací, které posilovaly jedno poselství. Jižní hranice Sýrie by se mohla stát dalším ohniskem napětí. Pokud se Sýrie stává novou frontou, pak v Iráku je tlak pociťován mnohem příměji Spojenými státy. Síť známá jako Islámský odpor v Iráku znovu zaktivizovala svou činnost. A tentokrát nejde jen o rétoriku. Dvě z nejvýznamnějších jmen, Saraya Avliya al-Dam a Kataib Sajid al-Shuhada, okamžitě začaly útočit na americké vojenské cíle. Saraya Avliya al-Dam, často přezdívaná Brigáda strážců krve, údajně použila kombinaci bojových dronů a taktických raket. Jedním z jejich hlavních cílů byla základna Victory v Bagdádu, o které již dříve tvrdila, že na ní úspěšně vyvinula tlak a donutila americké jednotky ke stažení. Tlak se nezastavil na jednom místě. Útoky byly hlášeny také na základnu Al-Harir v Irbílu a na americká vojenská zařízení v Kuvajtu, což ukazuje na stále širší a koordinovanější vzorec útoků. Pokud se scénář pozemní války skutečně naplní, konflikt již nebude jen mezi Íránem a Spojenými státy a jejich spojenci. Mapa moci se stane mnohem složitější, protože podpora začne přicházet z různých směrů, dokonce i zpoza regionu. Jedním z nejpozoruhodnějších vývojů je připravenost čečenských elitních sil pod velením Ramzana Kadyrova. Tato jednotka je známá svými zkušenostmi z různých bojových zón a nyní otevřeně prohlásila svou připravenost zasáhnout, pokud bude zahájena pozemní invaze. Narativ, který budují, není jen vojenský, ale i ideologický a konflikt rámují jako součást džihádu a morálního boje. Tlak přichází i z jiných směrů. Podpora se údajně objevuje od paštunských kmenových skupin v Pákistánu, které mají dlouhou historii partizánské války, včetně boje proti americkým silám v Afghánistánu. Jejich připravenost dodává nový rozměr, nejen co do počtu, ale také co do relevantních bojových zkušeností. V samotném regionu se mobilizace stává zjevnější. Jednotky lidových mobilizačních sil se údajně přesouvají k íránským hranicím. Mezitím řada kmenů v jižním Iráku otevřeně deklarovala svou připravenost zapojit se do boje, pokud dojde k pozemní invazi. Pokud se všechny tyto prvky zapojí, scénář se zcela změní. Už by nešlo o konflikt pouze mezi národy, ale o potenciální velkou přeshraniční válku s mnohem více aktéry, které je mnohem těžší kontrolovat. Při pohledu na širší mapu Írán nestojí sám. Za ním je podpora velkých světových mocností. Ačkoliv ne všechny jsou v první linii, Rusko údajně hraje roli ve zpravodajství, včetně sdílení informací o pozicích a pohybech americké armády, což by mohlo potenciálně zvýšit přesnost útoků na zemi. Toto údajné sdílení zpravodajských informací Ruskem představuje odklon od jeho dřívější opatrné rovnováhy na Blízkém východě. Místo pouhého zprostředkování signalizuje přímější postavení proti zájmům USA. Moskva může tento konflikt vnímat jako příležitost k otevření druhé fronty, která by vyčerpávala západní zdroje a pozornost, podobně jako Západ podporuje Ukrajinu. Čína si mezitím zvolila jemnější cestu. Zůstává aktivní na diplomatické scéně, přičemž chrání své strategické zájmy, zejména globální energetickou stabilitu, a údajně poskytuje logistickou podporu v omezeném rozsahu. Na druhé straně Severní Korea zaujala mnohem otevřenější postoj. Výslovně podpořila Írán a odsoudila vojenské akce Spojených států a Izraele jako porušení mezinárodního práva. Dohromady tento vzorec tvoří jakousi globální osu moci. Ačkoliv ne všichni se mohou přímo zapojit na bojišti, tato podpora stačí k tomu, aby Íránu poskytla více prostoru k dýchání tváří v tvář rostoucímu vojenskému tlaku. Z tisíci amerických vojáků, kteří jsou nyní v pohotovosti na Blízkém východě, se stín pozemní invaze do Íránu stává reálnějším. Podle Mohammada Marandiho by však takový krok mohl být pastí. Varuje, že americké síly riskují, že budou vtaženy do dlouhého a nákladného konfliktu. Pokud bude tato eskalace pokračovat, existují dvě stejně extrémní možnosti. Konflikt by se mohl rozšířit do rozsáhlé regionální války, nebo by všechny strany mohly být nuceny zastavit se přímo na pokraji vzájemného zničení.